Takže teď vám ukážu, kolik tady stojí ubytování a jak to tak vypadá ve Venezuele. Tohle je můj pokoj, zaplatil jsem za něj 100 000 bolívarů, což je podle aktuálního kurzu přesně $1.25. Abyste si nemysleli, že si z vás dělám prdel s monerem, tak podívejte, těžím je tady na dovolený. Jen tak pro představu, tahle fláša stála úplně přesně jako noc v tom hotelu. OK. Takže. K dispozici je menší knihovna i funkční počítač. Tady si můžete normálně zdarma napustit vodu. Není vůbec zlá. Takhle to tu vypadá. Vlastní bazén. Tohle pivko stojí 5 litrů. Součástí hotelu je i restaurant, kde máte na výběr celkem pestrá nabídka, ryby, polévka, ty prvé, jak se tomu říká. Teď si nejsem jistý, jak se tomu říká, ale je to prostě místní pokrm, který se byť takový nasládlej z kukuřičné mouky a většinou se plní sýrem a dalšíma věcma. Já jsem si dal dneska rybu, byla dobrá. Ča, ča, quiero dos cervezas, por favor. ¿Una cerveza para ti? Cerveza negra. Cerveza negra, ¿qué tal? Sí, seguro. Cervecita. ¿La está por las dos? Ah, sí, sí. Oh, este es pelo. Ah. ¿Las dos? Sí. Yo bebé rápido. Ah, para ver. Qué rico. So, quiero pescado entero. Ok. Y una cerveza. Ok, bien. Negra. Está bien, yo te doy una cerveza. Todo lo que tú quieras yo te lo doy. Comida, ¿no? Obvio. Sí. Esto es pescado grande. Sí, pescado grande. Es curado. ¿Cuatro cervezas? Sí. Cuatro polar negra por vid. Cuatro cervezas es bien. Cansado. Okay. Tanto trabajar. Trabajar, no. Sí. Trabajar mucho. ¿Mi? No, trabajar, no trabajar. No, ¿y cómo hago? ¿Cómo? Mi only bebé en cómo. Ah. Ok, gracias. Dale.